need a lustful thoughts of you. I put on my coat to brave the cold. Wandering streets as cold as nights are now. The street winds won't stop me now, 'cause I'm on my way and you're on my mind. I can't forget to buy you flowers. Jaké to je na závodním bajku? Dobrý, ale ještě mi se dvoje, jo? Tam bych byl. Na jeviště přišel také Radek Krieger z občanského sdružení MC Outdoors Riders a také z agentury Outdoor Riders. Další, který je tu s námi, je Ondra Veselý. Poprosil bych ještě Petra Adámka, tedy Hřiba, kdy jsem k nám přišel. A Luboše Kučeru. Chlapi, pojďte sem. Film necháme běžet za námi a můžeme si povídat o té úžasné expedici Blue Land 2009. Radku, pojď sem ke mně, ať je najednou vidět, protože si myslím, že Jana je opravdu veliký frajer. Když někomu řeknu, že někdo, kdo je na vozíku, si střihne Himaláje a nejvyšší průsmyk světa, který vůbec lze projet ve výšce 5600 metrů v sidekáře, tak řeknu, že jsem blázen, že to není možné. Jak vás vlastně tahle věc vůbec napadla, jak to vzniklo? Tak v podstatě to vzniklo už v roce 2008, kdy jsme začali organizovat tyhle jízdy pro vozíčkáře. První byla do Maroka a v roce 2009 jsme navázali jízdou Blue Land 2009 do indických Himalají, kde nám hodně pomohla cestovka Honzi Udrhnala Rejbás, s kterými jsme jeli právě tímto nádhernými horami. V podstatě jsme projeli Himachal Pradesh, Ladakh, Kašmír a najeli jsme 2300 km po nádherných himalajských velehorách. Tady myslím, že znalci už poznali, že jste jeli na nejdéle vyráběných veteránech asi na světě, které se vyrábí v indickém Madrasu, stroje Bullet Enfield nebo Royal Enfield, stará anglická škola, která se dnes vlastně paradoxně stydí vozit zase zpátky do Anglie a nejen do Anglie, protože to je pro lidi, kteří mají rádi opravdu klasiku. Opravdu jsou ty stroje tak trvanlivé, jak se říká. Tak stroje mě opravdu překvapily, že zvládly tyhle ty náročné výseky himalajských velehorách, protože to bylo většinou off-road. V podstatě jsme měli sebou dva mechaniky, kteří nám pomáhali stroje průběžně opravovat. Bylo jim jejich pomoci potřeba, takže trvanlivé jsou a nicméně je potřeba mít sebou ty mechaniky. Jana jela v sidekáře Rocket, což je taky indická provenience. Jaký je tohle stroj? Sidecar Rocket je nádherná sidecara ve tvaru takový podlouhý odborníků. V podstatě byla velmi pohodlná do té doby, než nám ani odešel tlumič, pak jsme museli udělat tlumič z takového železa. V podstatě Jana to projela celý na to do náhradní tlumiči a do toho důvodní výkonu. Já jsem strávil poměrně dost měsíců svého života vysoko na expedicích na 8000, takže mě by zajímal ten průsmyk Khardungla ve výšce 5602 metry. To je opravdu hodně. Říká se, že v Himalajích je hranice smrti už na těch 4,5 a už jsem viděl opravdu umírat lidi na výškovou nemoc v téhle výšce. Jak jste to snášeli bez umělého kyslíku? A jak dlouho jste tam jeli? Jakou jste měli aklimatizaci? To fakt není legrace. V podstatě jsme se do těch výšek dostali, do těch 4000 jsme se dostali, když jsme jeli na trase z Rikompea do Nanka a opravdu jsme to pocítili na trčenou hlavu, bolest hlavy, v podstatě bylo nám špatně od žaludku. Ty trasy jsme potom zkrátili a jeli jsme již do okolí řeky Spity, kde jsme měli kratší trasy a my jsme to všechno zvládli v meditaci. Když si popovídáme s Janou a s Ondrou a s kluky, tak
Bych tě, Radko, ještě poprosil, aby si nám přiblížil, co je vlastně náplní činnosti toho občanského sdružení MC Outdoors Riders a také stejnojmenné agentury. V podstatě občanské sdružení pořádá sidecarové jízdy pro vozíčkáře. Chceme jim zprostředkovat zážitek z cestování na motorce, užíváme tam sidecary a jsme rádi, když nám pomáhají i jako motorkáři to bude připravovat. Máme letní a zimní svaz, kde vlastně zveme lidi, kteří chtějí těmhle věcem pomáhat. A jednou ročně organizujeme velkou expedici, v letošním roce to bude expedice DKK 2010, pojedeme do Jižní Ameriky, do Peru a i k této expedici přizveme vlastně motorkáře, kteří budou chtít s námi. Kluci s vámi byli a určitě pojedou. Co chystáte teď? Jakou expedici chystáte? A když by někdo se k vám chtěl připojit, buď s vámi cestovat, nebo tohle hnutí nějak podpořit, kde najde bližší informace a co pro to mám udělat? V podstatě taková nejjednoduchá forma podpory je jít s námi na expedici, na letošní expedici do Jižní Ameriky, kde vlastně v rámci ceny za tu expedici je také částka, kterou podpoří vozíčkáře a může se zúčastnit 3týdenního putování po Jižní Americe. Pojedeme nádhernými úseky kolem jezera Titicacara, pojedeme na 4 Machu Picchu, pojedeme přes poušť Atacama, pojedeme přes solní jezera, pojedeme na motocyklech Kawasaki KLR, je možno se tam s námi zúčastnit. Super, díky moc. A teď bych poprosil Janu, možná bychom jí předali mikrofon, aby se nám představil jako sportovec, nejenom jako motorkář. Jano, dneska asi většina z nás ví, co to je, když někdo řekne, že je paraolympionik, ale přesto řekni nám o sobě něco víc. Tak, já vlastně jsem členem českého paralympijského týmu, mým hlavním odvětvím je vlastně atletika. Ty největším úspěchem byla bronzová medaile z Pekingu 2008 a vlastně ještě v loňském roce jsem se vrátila do Indie jednou, kdy v indickém Bangalore jsem získala 3 stříbrný, zahod diskem, poštěpem a zavrch koulí, takže víceméně jako atletika a jako doplněk hraju florbal na vozíku. Téma zes, jo. Tak to chce potlesk, přesně. Nevím, jestli někdo z nás pěstuje tolik sportu a takhle úspěšně. Nevím, kolik by tady bylo takových lidí. Obávám se, že nikdo kromě tebe, Jano. Jano, a jaký je tvůj vztah k motorkám a jak jsi došla vlastně k tomu dojet a přejet ty Himaláje v sidecarze? Tak já jsem na motorce jezdila už před úrazem, vlastně po úrazu jsem na vozíku 11 let a po úraze vlastně asi nějaký rok, 5. 6. rok jsem si říkala, že ta motorka, když už nemůže být, tak jsem si pořídila 4kolku, takže vlastně dneska jezdím na 4kolce a loni jsem dostala nabídku, jestli právě nechci zkusit Himaláje, protože zhruba ten 2 roky po úraze, kdy jsem nevěděla, jestli chci žít dál život kvalitně, tak jsem se rozhodla, že vycestuju úplně mimo civilizaci a vlastně s baťohem na zádech jsem odjela do Číny a projela jsem celou východní a západní Čínu. Kurňa, to je ženská. Jano, klobouk dolů, opravdu. Co byl tvůj největší zážitek z těch Himalájí? Jsou uchvatné, jsou to nádherné hory, jsou ale hrozně nebezpečné. Tak možná právě to nebezpečí, možná, že někdo si řekne, že je to sidekáře, je docela dobrá dovolená, ale ona to dovolená nebyla, protože opravdu, když prasknul tlumič, tak už to bylo natvrdo. Pak nám odpadnul vejfuk, pak vlastně se nám prasknul několikrát spoj mezi sidecarou a motorkou a opravdu ty podmínky byly těžké, nicméně ty hory za to stály a bylo to moc hezké. Co bys si vzkázala svým kamarádům nebo ty, které neznáš a kteří třeba se taky ocitli se získaným handicapem na vozíku a najednou nevidí, co dál třeba. Taky třeba dřív jezdili na motorce. Tak já si myslím, že každý si musí projít tím, aby si uvědomil, co se stalo. A jsou dva typy lidí, kteří buď prostě přijmou, že ten handicap tady je a budou chtít žít dál, anebo to zabalej.